Teraz bych se chtěl představit, jak se volám Sobor. Sono! Výborně, takže hlubičku máme všichni stanu. Tady se něco tráce. Výborně, takže rozstupíkáme se troška. Zahrajeme se. Tak, a pojďme. Začínáme plné cvičně. Zahráme ručičky. Výborně, vrstíme to rukou a sbíráme ručičky. Výborně, a ještě raz, ručičky, pojďme malinky udělat se. Pojďme, a sbíráme ručičky. Výborně, dělám to, ještě to. Trošku vážíme a dáme si banáčky. Musíme si banáčky do jedné ruky a začneme šupat. 1, 2, 3, 4 a banáčky potřebujeme tak, že ho dalšíme. Zabereme druhý. Vážíme raz, 2, to je na výsledku, dobré? Zahodíme tam, hop, dozadu. Zůstáme dáme, nevadí. Tak, teraz si dávuje 6. Takže slovenská hádana 30 Alfa. Je to jedno, jdeme flašku, nabereme si a jdeme. 1, 2, 3, 4, 5 a jakých 6 Ďalej, dobre, dáme sa teraz. Písanie nástroj. Mali pokiaľ alfabet. Výborně. Nemáme tu vodu někde? Nemáme tu vodu? No, bože. Tak, jdeme dále. Překládáme krabicu. Jdeme krabicu, chytíme, přenosíme, položíme. Děkujeme. Tak má elektrii na sebe. A ty se čas? Výborně. Můžete si to zvládli? Můžete to řekli. Takže, nepočujete, vyčistíme kružka, dobré, ten poriadný nástav a hodíme! Druhého ucha a hodíme! Kamera nám čau! Výborně! Ještě raz! Musíte být poriadný jak vodku! Tak, výborně! A druhé! A tam! Výborně! Teraz něco! Takže, například dotačím to pošle. Dobré, tak, a jdeme na hubu. Velmi elegantně. Tak. A já už nemůžu. Tak. Výborně. Tak. Teda posledné cvičení. Je to párně. Tak. Velmi elegantně. Tam. Notičku preložíme z druhu. A zdvíháme. 2, 3 až k uchu. 4, 5, 6. Výborně. Na druhou notičku, že to stačí, když se brzo nedíme. A jdeme. 1, 2, galaktičky. 3, 4, 5, 4, 7, stačí. Výborně. Dobré. Toto bylo naše cvičení. Jak cvičí? Poprosím od dnes